Čauky mělky nazary lidi, vítám vás u Beduhry Ankh 3, bitva bohů. A minule jsme se teda už dostali z toho svýho baráku, jehože tam jste idioti. Což je teda bejvalá palácová sráž, já jenom kecali o těch svých pravidlech furt, takže tím pádem barák nemoc neuhasili, no. A zjistili jsme teda, kamže se máme vydat, aby jsme nějak prostě zasili bitvu těch bohů, nebo aby jsme to zkrátka vyhráli. Že je to nějaký hotel, který je mezi dimenzí, mezi dvěma světama. A tady se teda už vydala asi nejspíš za těma revolucionářema, což je Šmul, Šalma, Efram. Jenomže, my se odsaď nějak musíme dostat. A jediný blbou to je zrovna tu ten od těch od těch hasičů, který jsou taky na prd, ale myslím, že bychom měli si vás nějak obalamutit, protože jak už víme z předchozích dílů, na všechno nám prostě naletěli. A naštěstí už tady mám návod, takže kam pa nám to má směřovat, jo. Jo, při bližším pohledu na pumpu použijte pravou páčku, aby hlava pumpy mířila doleva. Aha, takže má směřovat doleva. The nozzle is now pointing left. Což je zrovna teďko. Takže to máme použít na tu spadlou sochu. I've already done that. Aha, takže to už jsem udělal, jasně. Zase žádná jsem si taky promluvila. No, a teď jako se máme zeptat, jo. Tutkas, no prostě tuto dětka, kdy má být další požár. Hello, Asil. No, hello. I could use your help as a clairvoyant. Well, you see, it's, as you know, my soothsaying talents have always been a bit limited. No, moje ještěcké nadání je trošku limitované, a je. I'm afraid my predictions wouldn't help you an awful lot. Cože? Jaká škoda. Teda ponižující asi. What a shame. I can indeed. Cože, už můžeme, nebo to asi ne, co? It's too hot to be picked up. Tak já si s nima teda promluvím s obouma, když nevím, jako, jak mi to pomůže. Yes? Keep it up. Yes, sir. Always on the job. Počkat, tady je napsáno, že máme dát... Jo. Ne, počkat. Počkat. Musíme na to nějak přijít. Takže nejdřív bych měla mluvit s nima ve všech těch kravinách. Jo, jasně. Říkám, nemá to cenu překládat, jenom o ty hasičský kraviny. Takhle. Cože? Půjčit si ve vodu, jako to jsi se asi zbláznil, ne? Jaký druh pumpy to je? Prostě zjistíme vše nemožné kraviny a pak si promluvíme s dětkem. Teprv pak, jestli by nám nemohl. Krtky, pumpa na krtky. Krtky, neptej se tak hloupě. Jestli by nemohl nějak prostě přetvoje ten pořad. No, to bylo všechno? A ne, to nám nepomůže, to už tu bylo, takže teďko by to nejspíš mělo fungovat. A jestli ne, tak to nebude jenom konec tuté hry, ale konec všeho, ne konec světa, ne úplně doslova, ale konec natáčení, prostě šluz. Hello, Asil. Tak co teď? A když jsem na to zase neklikla? A nekecej mi tady, hlavně, že mi tady kecá sám. Hello, Asil.
Jo, ano, já klikám sem. I could use your help. Well, as you know, my limit. That's what I'm afraid. Jo, teď to tam je. Můžeš říct hasičům, kdy bude další požár? Can you tell the firemen when the next fire will break out? To be honest, I don't. Abych byl upřímný, nemyslím si. Jako, a mohl bys se jakože jen tak obkecnout, jen tak něco plácnout, obkecet je? Couldn't you at least pretend to? That would be a better bet. No, to bys byl takový lepší. I was always pretending to do things I never did. Then try your luck. Tak zkus šťastný. Tak dobře. Já už oni nám nebudou věřit bez věštecký koule. So, you can look into the future. Takže ty vidíš do budoucnosti. Tak nám teda řek, někdy vypukne další požár. Yes, ano, to je pravda. I don't believe a word. Nevěřím ti ani slovo, ty nemáš křišťálovou kouli. Pardon? Věřci mají vždycky křišťálové koule, to ví každý. Or firemen have fire brigade camels. But, ale já... Opravdu, jsem věštec, to jsem. Žádná křišťálová koule, žádný věštec. Co, to se nedá nějak obojít. No jasně, ty by byl chtít to pět o křišťálovou kouli. Nejenomže, my tady máme píglíček opět. No, takže menšímu hasiči máme dát jenci ptáky. A prej, že dostaneme bednu s krtkama, nebo co, že tam je? No, bednu s krtkama, fakt jo. Birds? Ptáci? Ježiši. No jo, ty rozhovory se tam nepíšou, to se na tom, to na tom musíme přijít sami. Teda aspoň na abecedaherty.cz to není. Jo, byl speciálně vyzvučen na, no, na tyhle požární tento nonce. Tak, nebo, mimochodem, už vyrostou, můžou zachránit lidi ze střech, prostě ze, no, víte, odsad, ze stropu. Ne ze stropu, ale prostě ze zhora, kdyby někdo uvíc na střeše. By the time they've grown up, sounds exciting. To zní, to je družující, no dáme mu šanci. Tak, a ten máme teda tu bednu s těma krtkama. Použijte krtky na hromadu hlíny, jasně. Tak pojďte hezky vyrvat tu ceduje, no to chci vidět ty krtky teda. The moles are nuzzling up the earth. Hohoho. Tak prosím, už to můžeme vyndat. I love signs that prohibit things. Tak kam pas tou cedují? Teď to mám dát jako že nějak tej soše a proměnit písek ve sklo. No hele, jak ta hudba. Hudba ví, že jsme udělali nějaký progress, že jsme pokročili. I've already done that. A nekecej mi tady ty skrčku. The nozzle is now pointing at the middle. The nozzle is now pointing right. Teď by to mělo jít. No, stejně se to odrazilo na ten meteorit, což znamená, že ten meteorit teďko už můžeme sebrat. A je z toho křišťálová koule. Co já vím, teď bychom tu kouli měli dát tomu dětkovi, oni jim to pak vyvěší a teď už to sežerou. To nám dojde samo, to se ani koukat nemusíme. Tak prosím, a co řeknete teď? Oh, ty máš křišťálovou kouli. Then let's see how good you are. Tak uvidíme, jak dobrý jsi. Co to? Já? Ten a fire, of course. Oheň, samozřejmě. No, jen počkejte chvilku. Potřebuji se koncentrovat. I'll be back with your hot tip, your prediction, in a jiffy. Budu hned zpátky. He seriously wants me to predict a fire. Sakra. Jo, oni chtějí vážně předpovědět oheň. Zdá se, že jste nějaký chytřejší než předtím. Předtím by už to bylo hned a teďko máte nějaký keci okolo. To je jako prej slunečníček, prej sklapně a pej. On chce ještě slunečník.
Jo. Takže vulkána musíme nějak přesvědčit, že nedokáže zapálit toho trpaslíka. Like what? Jo. Vulkán, potřebuju světlo. Volcano, I need a light. You started smoking? Ty začínáš kouřit? Asi jo. If you want to seem grown up, then you simply shouldn't run around in clothes like that. Ale já potřebuji. No, you've got to set a fire. Potřebuji, aby si pro mě zahořil. Awesome, not a chance. The fire breathers code. Bez šance. Since when do fire breathers have a code? We've always had one. It regulates all the circumstances that ever allow us to breathe fire. And rule them never. No tak. Musíš něco podpálit, jenom kvůli zábavě. Jo, to by tady hoří barák, tak co chceš podpálit? Nechceš třeba rovnou podpálit to, co máš na sobě třeba? Oh, už se stalo. You must have set something. Nope, never ever. Ne, nikdy víc. Ach jo. Začínám si myslet, že to nedokážeš. Jo, to je přesně ono. I'm beginning to think you can't do it. You've already seen me breathe fire quite often. Ne zrovna v tom dobrodružství. But not in this adventure. Oh, all right. You're not going to give up anyhow. But if anybody asks, it's part of the trick. To je součástí triku, když se někdo zeptá. Přirozeně. Nech mi vědět, až přijde čas. No, takže můžeme jít hned na věc. Hello. Hello. You never give up, do you? Ty se nikdy nevzdá, že ne? Where is the next fire going to break out? To je ten další oheň. The next thing to burn shall be. Další věc, co zhoří, bude trpaslík na zahradě. Which one? That ugly little thing back there? Precisely. Forsooth, it shall be the next to burn. Never. It's much too far from the house. Je příliš daleko od domu. Believe me, burn it well. Přímo teď. Now! Hned teď. No. Well, what do you know? That's great. To je skvělý. We've got to report this to the rest of the guys right away. What wonderful progress in firefighting. Well then, off no, we go again. Nice seeing you. With expertise, you could say... Shouldn't we? Why? And, Fair enough. We'll leave it. I believe that's my cue. A teď mi koukejte na toho velbouda. No, takže tím pádem hezky odešli. A tím pádem už můžeme hezky... Sakra. Já jsem to vylezla pomile, počkejte, počkejte. A? To je špatná stránka. Počkejte, říkám, dobrý, to tam vlezeme nějak. Jo, tady jsme. Druhá kapitola do Luxuru. Jo. Takže nasedáme na toho velblouda. Teď už můžeme konečně. Teď už nám do toho kecat nebudou. To je výprava přes tu poušť, jak se kolejbáme. Who'd have thought that? I'm a natural born camel rider. Oops! Prejsem jezdec na velbloudu o narození. Zastav ty hloupé velbloude! Zatraceně, no. Oh my. Oh můj bože, asi. Hele, naše stará známá oáza. Tak to se asi setkáme se Šmulem, Šaumem a Efremem. Židi nám pomůžou. Jo, jsou to Židi, kdybyste náhodou nevěděli. Jot this down. The history of all society and... The authority... And what's more... No to bych se mu překládala teda. Oh no, please don't, Shalom. How about... May the... We have yet... What? Shalom. You can't even... Shalom, jak jenom takový to... No, tak teda je tady. Tara, nazdar, přátelé. Does this mean you've already had enough of home sweet home with us? Že nemáš sladký domov. Prej, jak pak to, že nejsi ve svém sladkém domově za svém, asi to tam bylo. Stala se nehoda, jasně. You've got to come with me to Luxor right now. Cože, ty jsem se, ty jsem na to neklikala. Sakra. Jo. Bitva bohu, jasně. Musíme vyhrát. The battle of the gods is in the making and we have to win it. No. We're in the middle of planning a new blow to bring the pharaoh down. And we've got soup cooking. Co, vaříme polívku, to se... Jo, vaříme polívku, takže nemůžeme. Good point. So,
Are you going to help tak me? Pomożecie mi? You do know you can always rely on us. And maybe we can burst the chains of the Pharaonic capital while we're in, after all. Yes. So then, we'll leave a... And hurry. That's a long story. No, to teda kurňa je. Říkám vždycky, ať tak vezmu kostku z toho. Prostě potřebujeme helpnout a oni nemůžou převařit polívku. Tak jedeme, ne? Říkám, teďka už je fakticky vidět, jak to prostě chci dohnat do toho konce, že už to prostě přeskakuju, nepřekládám to. Říkám, když přece víme, o co jde. Zase, malá rekapitulace. Mobil byl se souhezdí Velblouda, bitva bohů, tím pádem vulkán oživil ten Ang. A já jsem zjistil, mimochodem, že je v něm nějaký bůh Horus. Nice. Ow! Ouch! Stop, you stupid cow! We're there! Juchu, jsme tady. Wow! No, to fakt wow. Grand old Luxor. But I was told it was lively or something. No, že bylo živější, něco neříkám. Hello! Welcome to Luxor! Vítejte v Luxoru! Nejkrásnější město! Zdravím! Do city. We have a beautiful groom lawn over there. To je nějaká průvodkyně, už chápu. Right, but dobře, ale... Oh, it's getting on. Mustache, musíte musím věřit, uvidíme se. No, jsou tu divní lidi, no to jo. Počkejte, ona mě ukradla. Sakra. There she goes. Tam šla. Everything's gone, except for right now. I'm still here. Aha, jo, jsem stále tady, musím říct, že můžu mít zlej Ang. Tak jo, tady by měl být jakože nějaký ten portál mezi těmi světama. Proč říkám jakože? To nás za to nějaký učitel hrozně chytal za co? Pre jaký jako? Snad to opravdu ne. Jo, zkouška z druhé světové války. A někdo řekl prostě jakože, pre jaký jako? Snad to opravdu ne, tady nemůže říkat jako, když to žádně jako není. Hned poté, co Asil dorazí do Luxoru, tak je okraden mladou dívkou. Mladou dívkou? Já myslím, že to byla nějaká babka. Nechci říkat, ale vypadala teda jako starší než stará. No tak, když teda říkají mladou dívkou, to je jedno, kdy prostě byl okradený, to je myslím to hlavní. Běžte proto do Eva, abyste jí sledovali, promluvte si s dozorcem, který podezřívá Asil? A za co nás podezírá, kurňa? Čeho? Nobody enters the crime scene before the investigation has been completed. Aha. Tady je nějaká kriminálka. Hold it. So, that's what's going on. Tak to je to, co se tady děje. Co? You're the piece that's missing in my puzzle. The old ty jsi tak často chybí mé hádance. The perpetrator always returns to the scene of the crime. Ale já nic, to je ženská. If I had my way, I'd take we can't. You can hardly some well, which means the oh my. Jo, nějak se ospravedlnit. Tak teď zase budu se chvíli přemýšlet. Říkám, ten návod jako nám něco řekne, a ne většinu. Nějakou část tak jako musíme vymyslet. Ne, to si myslím, že ne. No. What a shame. Jaká škoda. Be that as it... Můžete znamenat Luxorian? Could it be that you mean Luxorian? But it's all one and the same. Je to ženu jedno a to samé. Aaaa, bojde, protože to je to. Nechci jít na obtíž, ale musím projít. Cože? Jo, I was robbed. Jo, byl jsem okraden a zloděj prošel zrovna tudy. I was robbed and the thief raced through here. In that case, contact the officers from the cože, mám kontaktovat nějaký ten z vaše úřady, nebo co? The old Mayan... To je takový celkem blbý, když se člověk překlikává, že já pak neví co. Ne, to ne. I'm more the type who... What a shit. Be that... Proč si říkáš pořád what a shame? I don't want to be a
That's impossible. To je nemožné. Ale teď... She robbed me. Such a nice lady. A taková milá dáma, vážně. And beside. Vážně, jako vážně. I really have to head on. Vážně potřebuji projít hned, kurde. I really have to head off now. I'll keep an eye on you. Takže můžeme. Nobody enters ne, the crime scene before the investigation has been completed. Ale tak pátrejte ale rychlejc. Protože jako já tady si tady moc neškrnu, když zase mám jenom podělaný Ank. A teď podělaný Ank, to mě nazýváš podělaným Ankem, já jsem v horu, stytele. No, tak proč budu zvírat lékárničku, když stejně vím, že to nejde. Jdete zpět k fontáně a ve vodu otevřete brašnu. A true fireman's equipment. No, tak to mi teda řekněte, co pak s tím. I've opened the lunchbox. Ha. No, to tam toho teda je banán a třešeň. To je fakt svačina k tele. To tam strčíš na jeden zátah. Jo, získáte krabici se svačinkou. No, to fakt trefnu ta svačinka, protože moc na svačinku to nebude. A číslo novin Kahira Times. Krabici na svačinku otevřete a najdete banán a třešeň. No, to už jsem zjistil. Oho, milostný příběh. Co to, to? The Pharaoh's daughter has published a photo love story with me as the leading man. No, i když nevím, čemu vám to bylo, asi vůbec k ničemu. Otevřít kryt v obchodu? Já nevím, jestli se měl jít. Já vím, že na nějaký dvorek. Nemyslí tím dvorkem nádvořn, nebo co? A tu je fakt hezký místo, kurňa. Ty kam pa to jdeš, prosím tě? Pardon, pardon, vaše veličenstvo, nebo co, že jste zač? Tady jste asi vůbec nevám léso. Doleva dolů na dvorek. Doleva dolů, no, ale já jsem šla dopředu. Taky musím přijít pořádně, kamže mám vlastně jít. Já říkám, to je fakt nádhera. Když tu to je vpravo, doleva nemůžu. Já zkusím najít prostě nějaký dvorek. Tečka. Halo. To zase než se to načítá, proč nejnovější díl se načítá nejdíl? To jako taky někdy nepochopím. O. Oh. Wow. Pořád se mi nezdá, že by to bylo ono. Já vím, že by tam měly být převrácené stoly. Počkej. To bylo? Aha, to byl pták, já myslím, že to nějaká kočka. Počkat. Otevřete kryt v obchodu. To asi nebude tady. Firmly locked. No to víš, že zamčeno. Firmly locked.
Říkám, já teďko prakticky dojedu, že dojedu, já jenom fakt nevím, kde se to je. Vidím tě. Tak teda otevřu tu schránku, nebo aspoň něco. The camel's friend. Pointer, there's nothing interesting in there. No počká, tam nemůžu. Nemůžu? Speed camel shipping. If safe and fast, they will... To je ruda moře! Nazar, kámo! Kdo jsi? To se ptát nebudu. Já jsem se byl jako, že nechtěl mluvit. No to víš, že ti ta tvář připadá povědomá. Oh dear, you're not from the Cairo Municipal Authorities, are you? To jsem já, jak jsem na tebe byl ten kejbl. No, já jsem z Cairo. Well, I am from Cairo. Listen, this is all a few... Alright, and it... But best, my wife... Business... Já chci jenom vylez z toho rozhovoru, proto to takhle zase rychle přepínám. Já vím, já to dělám takhle furt, ale teďko jít bezmyšlenkovitě klikám, protože já jsem sem vůbec neměla lézt, já se musím vrátit. Já to udělám asi takhle. Vrátím se úplně na začátek, na to nádvoří, co jsem vůbec přijala do toho. Co je to? Your free boozing bosom! Co je to? What? Pharaoh? I don't believe a word you say! To nevěřím ti ani slovo. Where is the merchandise? The young bucks? Well, I can't wait to see them! Of course, darling! To samozřejmě, drahou! And tell Russell T to keep his... To já bych to dneska chtěla vidět, kurňa. Pardon, madam. My hned mizíme. Protože máme být na nějakém dvorku, na nějaké sešlosti a evidentně tam přijdeme pozdě, protože nám nikdo nedal mapu a nikdo nám neřekl pořádně kudy kam. My se tady tak můžeme maximálně jenom kochat tou hrou. To je asi tak jediné, co můžeme, protože prostě... Doleva dolů na dvorek, doleva dolů. A vím, kde je dole vlevo. My jsme dole vůbec nemohli. A když dolů, tak dolů. A tady. Já jsem si ten dvorek představil krapr věčný. How can you bang on my shop at such an ungodly hour? Pardon, pardon. In ungodly hour? Kde jsou všichni? Where is everybody? What do you mean? No co ti myslíš? Who walks amongst the living in the light of day? Lidi? Human beings? No. No. Ne, nikdo. Luxor is not a city of the day. A jo, takže tady tuto luxorné město, kde by se žilo přes den, tady se žije až v noci, takže musíme počkat na světlnění. Kompletně vyspovídejte kuchaře a dozvíte se o bydřích nosech a že schání malé krokodýly. Asi nejspíš do guláše. Pepo, až se mi skočit do guláše, pak překrý to, dusím se. Koukám, že se nám tatínka málem uvařila. Ještě teďko fakt musím klikat, fakticky bezmyšlenkovitě, protože vidím, že mám málo času, aby se tady v tím pochopili, museli byste znát starý maďarský seriál. Podivu, ne prázdniny, rodiny Smolíkových, nemyslím mi to, bože, dělejte lidi. Goodbye to ne, pozdě, to jsem neměl mačkat goodbye, měl jsem ho kompletně vyspovídat o těch krokodýlech a vydřích nosech, nebo co, že to je, ano, přesně tak, vydřích nosech, klid, uklidnice. A já už mám času, takže nazeru, vidíme se zase příště.